Krásný dobrý večer, milí diváci, vítám vás u našeho dalšího dílu. Mým dnešním hostem je Karel Vaněk. Ahoj. Ahoj Karle, tě tady dneska vítám. Karle, mohl bys nám popsat svou cestu do rádia? Moje cesta do rádia byla taková, že jsem se přihlásil na nábor, na ten první nábor, který se vyvěsil vlastně v tom třetím vysílacím semestru, vlastně před rokem, co se objevil, tak tam jsem se nahlásil. Že hledali technika, tak jsem to chtěl zkusit a šel jsem to. A nějak jsem se z okolností dostal do vedení, ani jsem o tom nevěděl. Dokázal bys nějak popsat svůj vývoj v rádiu? Kde jsi zpočátku začínal, kde se nacházíš teď? Mm-hmm. Tak ze začátku to bylo takové trošku zmatené, protože vlastně předchozí provozní vedoucí byl takový, že se tomu moc nevěnoval, nebo neměl na to tolik času. Takže vlastně se ani nevědělo, co pořádně od té funkce čekat. Tudíž se jako řeklo, jo, potřebujeme udělat jingly, potřebujeme udělat tohle, tak na to máme Karla. Já jsem teda původně myslel, že jsem řadový technik, jo, že jako nějak v tom studiu budu fungovat, něco občas sestříhám a takhle. A pak mi nějak bylo oznámeno, že teda ne, že jsem teda jako provozní vedoucí, takže jsem se proto asi začal chovat. No. Vlastně jediný rozdíl byl v tom, nebo jako je v tom, že mám ty pod sebou nějaké lidi, a to jsem předtím neměl. No. Že ty mám pod sebou nějaké 3-4 techniky, a kterým vlastně jako rozdávám úkoly. Karle, zastáváš funkci vedoucího technika. O co všechno se musíš postarat? Obecně se starat o hladký technický provoz rádia. To znamená, když se stane nějaký kicks, nějaký moderátor omyle něco zhodí, vypne, nejlépe, abych tam zaběhl já, něco tam poopravil, nebo tam někoho poslal, aby to poopravil, a nebo tam zase sestříhat různé rozhovory, rozhlasové hry, občas vypomáhám stříhat, nebo různé dubbingy jsem dokonce jednou i dělal. Takže jako ten střih toho zvuku a průběh toho technického chodu rádia je takový hlavní ten záměr. Plus teda třeba nějaké živé zvučení na akcích, ale těch není tolik. Karle, na začátku jsi přinesl svůj obrovský batoh. Mohl bys divákům zprostředkovat, co všechno v něm nosíš? Takže můj kouzelný batůžek. Takže jako první věc tady mám samozřejmě noťas. A to je myslím všechno. Karle, mohla bys si popsat, jak jsi se dostal ke zvukařině? Tak ono to začalo nějakých mých 15-14 letech, kdy jsme s kapelou začínali dělat první CDčko a byli jsme taková banda kluků, co neměli moc peněz. Tak jsme si říkali, že by nebylo jako špatné si to nahrát doma sami. Tak jsem něco málo četl, nějaké ty internetové příručky pro každého, jak začínat se zvukem a tak. A koupil jsem nějaké základní vybavení, jeden mikrofon, jeden sluchátka a nahráli jsme první CDčko. Já jsem to pak nějak stříhal, měl to celkem dobrý ohlasy. No a pak jsem měl kamaráda, který vlastně vystudoval AMU, Honza Košulič, že přímo jako bakalář, Honza Košulič má jako ten zvuk vystudovaný, takže to fakt profík, zvučí velké orchestry a nahrává v Brně. Takže od něho jsem nějaké rady občas pochytil, jak zvučit, co si kupovat, co si nekupovat a tak. Takže tam jsem se něco přiučil a pak to bylo samo studium, no, hodně. Jo, i na internetu různé knížky jsem dále četl, i online, i je to pořád nějaké studium, no, videa a koukat se hlavně pod ruce ostatním. Třeba tomu Honzovi jsem se hodně díval pod ruce, co dělá a tak, a hodně mě naučil. Mnoho lidí tě oslovuje právě díky této dovednosti. Pracuješ právě na nějakých projektech? Ono jich je několik, no. Ono jich je několik. Vlastně v rámci univerzity funguju pod AVCčkem, vlastně pod audiovizuálním centrem na zbrojnici. Tam se podílím jednak jakožto externí zvukař, takový terénní zvukař, že chodím s tím tágem a nahráváme různé reportáže ze škol v rámci projektu nějak propagák, to jsou nějaké ukázky dobré praxe, se to jmenuje. Dále tam funguju v rámci A15, vlastně akademická 4 hodinka, tam taky funguju jako zvukař. A potom mám jedna, která v rádiu, takže funguju samozřejmě a podílím se hodně na filmech a na různých produkcích Absent 19 s Lukášem Buchtou hodně. Předpokládám, že zvukařina asi není tvoje jediná činnost. Máš nějaké další koníčky? Ne, je toho trochu víc. Je to akorát hraju divadlo, píšu třeba divadlo hodně rád. Mám dva soubory divadelní, mám kapely, kde strašně
jsem rád mezi těma lidma a i tu atmosféru na těch festiácích, takže jezdím na ty festivaly s mýma dvěma kapelama vlastně a že jako hudba, divadlo a to psaní. Ještě takové jako mimo tu zvukařinu, takové, co mě udržuje naživu. A teda pokud mám volné čas, tak si pustím nějaké anime. Vím, že studuješ pedagogickou fakultu, jaký obor konkrétně? Čeština, hudebka pro druhý stupeň a střední školy. Takže z tebe bude pan učitel. Vypadá to tak. Aha. Nechtěl by se spíše věnovat nějaké umělecké dráze? Chtěl bych určitě. Jako ideálně to propojit, ale spíš jako v rámci České republiky je trošku problém se tou hudbou vůbec uživit, protože já jsem takhle nastoupil do kapely, která funguje už nějakých 20 let a myslel jsem si, jak jsou strašně za vodou, jo, že mají plnou prachu a nemají, taky je to bledě modré, to, co zažívám s klukama z mojí kapely, se kterýma hrajeme 3 roky, nebo 4 roky hrajeme spolu už, jo. A prostě nedá se uživit tou hudbou, pokud chceš dělat poctivě a nechceš dělat produkci typu TV Schlager, jo, takže je to těžký. Takže jako ta hudba ideálně, ale mít, jak říkám, ten stabilní základ, nebo ten stálý příjem, třeba jako to učení a zbytek se dělat bokem. Ale mohl bys nám popsat tvůj běžný den? Běžný den? No, tak prvně se poradím se svým diářem, jen co se vzbudím. A zjistím teda, co mám všechno na programu, většinou tam mám nějaký koncert, nebo zkoušku, nebo nahrávání, nebo nějaký střih, takže proto se to odvíjí. Občas nedělám chvilku nic, jen prostě si pustím nějaké anime, nebo šumím jen tak do blba. Ale pokud mám takový aktivní den, tak většinou někde běhám a stříhám a málo když se zastavím, no. Až pak do večera, pak si jdu lehnout, no. Je toho trochu víc, no. Jako záleží fakt na tom dnu, co mám konkrétně naplánováno předem. Karle, co ti dokáže nejvíce naštvat? Těch věcí je hodně a v každé oblasti asi něco jiného. No, tak nesnáším samozřejmě lidskou blbost. To je, jako chápu, když je někdo hloupý a nemůže za to, a když je někdo blbý vědomě, tak to je fakt na facku. Co ještě nemám rád? Nemám rád komerci. Nemám rád takové ty lidi, co prostě jednou si jim třeba něco povede, ať to třeba stáhnu na nějaké písničkáře současné, co natočí jeden single, který je nějak jako populární, je dobrý a oni si myslí, že takhle to prostě musí být pořád dál. Nestarají se o nějaké nové přístupy, prostě furt to řežou takhle tím jedním stylem. Nějaká jako neochota tvořit nově, neochota se nějak vyvíjet a prostě ustrnout na tom daném vliv, na daném úseku a ten jenom opakovat a těžit z něho. To nemám rád. Mám rád progres. Čím ti dokáže naopak člověk nejvíce potěšit? Nejvíce potěšit? Mě moc nepotěšuje, že to je těžká věc. Ne, jako určitě něco, jo. Těší mě třeba, jak právě občas učívám, už jako třeba je tady na katedře divadelních věd a filmových a multimediálních a tak dále. Je třeba pomáhám Andreje Hanáčkové právě v rámci opry, že mám nějaká ta školení na ty diktafony nebo na střih zvuku. Tak když třeba někdo přijde a řekne, že mu to pomohlo a že nevěděl ani, že to jako jde s tím rekorderem udělat a že mu to strašně usnadnilo práci. Takže jako když učívám tyhle ty žáky jsou to stejně staří lidi jako já, ale že přijdou a řeknou, jo, že jim to pomohlo a že je to fajn. Karle, jsi spíše vinař anebo pivař? Jak kdy? Jako přes rok jsem většinou teda pivař, jezdím na ty festivaly jako je Masters of Rock, tam je to skoro nutnost. Ale pak třeba jezdíme s divadlem jednou do roka na Moravu, na podsklepenou oblast hrát divadlo po těch sklípcích a vinicích, takže tam jsem zase vinař. Co tě dneska po natáčení večer čeká? Čeká mě momentálně nějak asi za hodinu, nebo jak tak. Jdu tady na zkoušku Absent 19, kteří se pilně připravují na noc divadel a mají tam vlastně projekce, které budou pouštět ve filmovém sále a potřebují tam zvukaře nějak to nahrát, se stříhat, takže to teď ještě dneska mám v plánu. Proto mám s sebou tolik věcí taky. Karle, já ti děkuji za dnešní rozhovor, že jsi přijal naše pozvání. Já děkuji za pozvání. A děkuji i vám, divákům, a přeji vám hezký zbytek večera.